Nové a moderní infocentrum Hradec Králové začalo veřejnosti sloužit 1. října. Určeno je nejen turistům, ale také obyvatelům Hradce Králové, kteří mají zájem o rozvoj města a také školám. Především budeme poskytovat souhrnné informace o dění ve městě, nejenom o kultuře, o společenském dění, o sportu, ale také o dalších činnostech městských zařízení a také magistrátu města. Občané města si tady můžou zakoupit i nějaký upomínkový předmět, pokud pojedou někam a budou chtít vést nějaký dárek, který bude charakterizovat město. A samozřejmě budeme poskytovat další služby, podobně jako v informačních centrech. To znamená prodávat vstupenky na společenské a kulturní programy a integrujeme tady veškeré služby dopravního podniku. Prostory prošly nezbytnými stavebními úpravami, přičemž hlavní prostor tvaru písmene V je do maximální míry vyčištěn a dělen pouze nosnými pilíři. Obě podlaží jsou spojena schodištěm i výtahem za účelem bezbariérového přístupu. Hlavní prostory informačního centra jsou umístěny v přízemí. Dominantou interiéru jsou interaktivní panely i multimediální koule. Je to vlastně projekční koule, která původně byla zamýšlená interaktivně, z čehož jsme nakonec ustoupili a umožňuje vlastně promítání jakékoliv části obrazové informace. Je vlastně v těžišti objektu, je to trošku, řekl bych, i atraktivita a není jediná, jsou tady tři právě koule a velké interaktivní displeje v průčelí obou křídel. Nové infocentrum bude disponovat nejmodernějšími IT technologiemi. Systém je vlastně na začátku, začínáme ho teprve budovat a bude se postupně rozvíjet a těch informací tam bude daleko víc a budeme zacházet do větších podrobností, tak aby ty informace byly úplné. Rekonstrukce infocentra začala na začátku tohoto roku a realizována mohla být díky evropským dotacím. Rekonstrukce infocentra byla jedna z posledních akcí integrovaného plánu rozvoje města, kde celkové náklady činily 38,3 milionu korun a celková dotace byla 23,8 milionu korun. Součástí je i prostor pro místo přátelské rodině s přebalovacím pultem a sprchou. Samozřejmostí je pro ty nejmenší návštěvníky i dětský koutek. Město Hradec Králové chce v centru představit i nový územní plán, který je před dokončením.